Stavba mostu vyžadovala celou škálu profesí a řemesel. Důležití byli zejména kamenníci a potom také tesaři, kteří mimo jiné vyráběli dřevěné stavební stroje. Věrný model staveniště je k vidění například v muzeu Karlova mostu. Jeden z nejmohutnějších stavebních strojů, středověké beranidlo, zase vzniká v centru stavitelského dědictví v Plasech. Po dokončení bude umístěné před budovou Národního technického muzea v Praze. Jeho stavitel, tesař Petr Růžička, by ho také rád vyzkoušel v praxi při stavbě suché jímky v řece. Tady jsme u pilíře Karlova mostu, na kterém stojí staroměstská mostecká věž. Je to původní plášť toho pilíře, což se dá identifikovat právě krásně podle dílků po nůžkových krepnách a dokonce vidět i původní opracování i s kamenickými značkami. Vážný zájemce o historii může pozorovat velmi pozoruhodné detaily. To jsou torza kamenických značek. Tady je takhle ponechána jedna, o kus vedle najdeme další. A to jsou známky toho, že tento blok, který byl původně opracován skutečně ve středověku, ty značky měly funkci takovou, jako když dneska pracovník podepíše svoji práci. Sloužilo to vlastně mapování té práce a samozřejmě k tomu vyplacení. Je to velmi důležitý datační materiál a samozřejmě i takový náš kontakt s tím středověkým řemeslníkem. Na vlastně modelu stavby Karlova mostu je vidět vlastní proces stavby. Počínaje splavením dřeva, to znamená na vorech, je vidět, jak se splavovalo dřevo, jak se nakládalo tady na břeh a postupně chodilo se do tesařské dílny. Dále je vidět na modelu kamenická dílna se zpracováním kamene z lomu. Kousek vedle jsou maltnice a u vody vidíme jeřáby. Jak jsme viděli na modelu v podstatě ukázku toho, jak vypadala kamenická dílna, tak tady vidíme v reálu. Vidíme zde kamenický přístřešek, který byl jaksi vyroben tesařskou klasickou metodou, to znamená sekerou na rybinový spoj. Máme tady dva kameníky, jednoho mistra, jednoho klasického kameníka, který v současné v podstatě chvíli vyrábí vlastní kvádr. Už má tady, jak vidíte, vydefinovanou stezku, která se může dělat buď topůrkovým nástrojem, anebo ručním nástrojem. Tím topůrkovým v podstatě my vyrobíme takovou tu stezku kolem dokola a vznikne nám takové bříško, které z toho v podstatě potom už tím špičatým nástrojem krásně z toho, jak si získáme pryč. Pokud se takovýhle kvádr vydefinoval, tak k tomu, aby se převezl na místo určení, tak se musel naložit se na dvoukolák. K tomu nakládání se využíval jeřáb, takzvaná trojnožka, kde ten kvádr byl chycen krepnou, klasickou nůžkovou, která ten kvádr v podstatě chytla a velmi jednoduchým způsobem kvádr můžeme zvednout. Jeřáby tady vidíme v podstatě dva typy. Jeden typ je jeřáb takzvaná šibenice, což je starší typ toho jeřábu, který neumožňoval tedy nějaký otoční pohyb a byl osazen pouze kladkou. Druhý typ jeřábu, který zde vidíme, je klecový otočný jeřáb, který je umístěn jak na věži, tak i na dalších místech vlastní stavby. Ten umožňoval už otočení o 90 stupňů, což bylo velmi na tu dobu převratné. Věrohodná teorie je, že nejdřív musela být vybudovaná rozměrná jímka, čili jakási stavba provedená z dřevěných kůlů. Tady na modelu Karlova mostu vidíme několik fází založení pilíře. Tou první je v podstatě první zaberanění v takzvaných vodících pilot. Ty se beranily beranidlem takovým klasickým jednoduchým z loděk.
ty piloty, které se zabrnili a vytvořili tak jaksi obvod toho budoucího pilíře, tak se pak sroubili takzvanými svlaky a mezi ty svlaky pak se už stabilním velkým beranidlem beranila jedna pilota za druhou. My tady vlastně provádíme tesařské řemeslo a to tesařské řemeslo v tehdejší době plnilo několik funkcí. A to, co my tady provádíme, je teda oprava a výroba stavebních strojů. Jako je ten stroj nejvýznamnější, je ten stavební pilotážní berán. To je poměrně velký stroj, který dosahoval výše 10 metrů. Tady vidíte zrovna takovou napůl rozebranou konstrukci. Je to beranidlo podle husitského anonymu. Princip toho beranidla je velice jednoduchý. To máte dvě vodící lišty nebo lyžiny nebo tyče. Mezi nima se pohybuje závaží, které bylo o váze řekněme, mezi 200 a 400 kg. To se vytáhne do výšky, tam se odjistí, spadne dolů a uhodí na tu pilotu a tím ji zaráží. Tohle je vlastně vlastní motor těch strojů. Je to, říká se tomu lidově, veverčí kolo, ale úplně to tak není. Nevíme, jak máme překlad z německého, jak si německé terminologie byl poběžné kolo. Takže se v něm chodí. Dříve ta strojírenská výroba spadala do oboru tesařství, protože všechny většinu součástek bylo dřevěných. Tady na trámu leží takový vrcholný představitel toho tesařského řemesla, to jsou širočiny. Tady ta nalevo, to je širočina středověká, nebo přesně řečeno replika středověké sekery, kterou najdete v muzeu hlavního města Prahy. A tady máme v podstatě současný tvar, který je zhruba od vrcholného baroku do současné doby se vlastně nezměnil. Když se to naučíte dělat dobře rytmicky a přirozeně, tak to neděláte silou, ale děláte to švihem většinou. A ta práce není až tak náročná. Samozřejmě ne, že by nebyla náročná, ale není tak náročná, jak si většina lidí představuje. Není to nic úmorného a dá se to dělat celý den. Tady před vámi je polotovárna, který je špicí do malého kolečka, které bude sloužit na tom beranu, přes které bude vedeno lano, přes to kolečko nahoře, jim se bude vytahovat to vlastní tělo toho beranu nahoru. Je to poměrně komplikovaný tvar, není pravouhlý v tom smyslu, že jsou to dvě zbývavé plochy proti sobě. A já bych jenom chtěl dokumentovat, jak je snadné je udělat ti sekerou. Tak, máme to hotové. Provedeme si kontrolu. V podstatě pravouhle. Tady máme připravený ráfek toho kola. Je to ze 6 loukotí a tady to budou paprsky neboli špice. Budou načepovány sem a mezi ně přijde náboj. Posléze po utemování jímky se vyčerpala voda. Ta voda se vyčerpávala takzvaným džberovým systémem. Tam vidíme vytvoření toho věnce z mlýnských obrobků, spojených těmi skobami a postupné zdění toho vlastního pilíře. Ten se vyzdil, vytvořilo se bednění a začalo se postupně zdít ten kamenný oblouk. Malta samozřejmě ve své době používala několik organických příměsí, jednak stužovadla. To znamená, že se přidávaly chlupy zvířecí, různé stonky. Druhá věc byly vysloveně proteiny typu tvarohu, který byl prokázán třeba u Roudnického mostu, nebo vaječné bílky, které byly prokázány právě u stavby Karlova mostu. Tyto proteiny v podstatě fungovaly jako plastifikátory, jako příměsi, které stužovaly maltu, ovlivňovaly její tuhnutí, dobu tuhnutí a tvrdnutí.